Dnešním tématem je, jak být v zisku a přitom bez peněz. A neb stará dobrá obálková metoda. Jak je tedy možné, že řada podnikatelů se stěžuje, že nemají na platbu vysokých daní, i když tím pádem měli velký zisk? Jak je tedy možné, že řada velmi ziskových podniků stejně nemá peníze a požadují dlouhou splatnost svých faktur? A nebo jak je možné, že i když mám spoustu peněz, můžu být ve ztrátě? Tím důvodem je, že se vyskytuje nejčastěji kritická chyba, a to nejen u začínajících podnikatelů, která je o tom, že podnikatelé netuší, jaký je rozdíl mezi příjmem a výnosem, anebo jaký je rozdíl mezi nákladem a výdajem. Takže představte si, že máme nějakou časovou osu, kdy peníze tečou a náklady a výnosy vznikají. Takže začnu tím, že nakoupím zboží, nakoupím ho na fakturu, a tu fakturu zaplatím až za 14 dní a zboží poté prodám opět na fakturu svému odběrateli a ten mi zaplatí až zase za nějaký čas. Tak a období mezi tím, kdy nakoupím na fakturu a prodám na fakturu, to je období mezi výnosem a nákladem a když toto porovnám, tak zjistím, jestli jsem nebo nejsem v zisku. Kdežto období mezi tím, kdy zaplatím za fakturu, kterou dostanu a dostanu zaplaceno svého odběratele, je období mezi příjmem a výdajem a tohle, když porovnám, zjistím, jestli mám nebo nemám peníze, ať už na účtě nebo v hotovosti. A právě toto období mezi příjmem a výnosem je to nejkritičtější, protože zde jsem v zisku, ale nemám žádné peníze. Nemám peníze 6 zakázky. A tady vlastně pramení ty nejčastější chyby, kdy opravdu jsem v zisku, ale nemám na to, abych zaplatil DPH nebo daň, anebo nemám zde třeba na mzdy svých zaměstnanců. No co to nám teda říká? Říká nám to, že si na toto období mezi příjmem a výnosem musíme vytvořit určitou rezervu. Jak? Na to nám právě poslouží ta obálková metoda. Tak, obálková metoda je už známa našimi babičkami a dědečky, kdy oni vlastně veškerou svou výplatu si dávali do různých obálek podle toho, co potřebuje na nájem, na potraviny, na oblečení a různě. Kdy opravdu každou 100 korun, kterou takhle získali, si rozdělili podle určitého procenta. A to stejné vlastně jsme zapomněli dělat i nyní, kdy máme moderní technologie. Takže co doporučujeme, je procentuálně si oddělit veškeré příjmy, které dostaneme, na různé oddělené účty téže bance, takže s nimi můžeme disponovat. Tak, za prvé je nutné detailně sledovat veškeré naše výdaje, respektive náklady, které se s těmito výdaji spojují. Poté porovnávám tyto výdaje se svými příjmy a vlastně procentuálně ten každý příjem rozdělím. Jak to funguje? Vemu příjem a ten si rozdělím mezi materiál, režim, mzdy, DPH, další daně a v tomto případě pouze 10% z toho příjmu si mohu vyplatit na zisku nebo dále proinvestovat. Kde seženu nebo jak zjistím tato procenta? Zjistím to z dobře vedeného účetnictví, respektive z kalkulace nákladů na naše produkty. Takže díky této obálkové metodě opravdu se nám nesmí stát, že prožereme to, co není moje, anebo v případě, že už teda prožereme to, co vlastně není moje, nebo co není v té položce, tak aspoň o tom budu dopředu vědět. Takže věřím, že i tento tip ti pomůže ušetřit řadu peněz a v případě, že bys měl jakýkoliv otázky, či problémy, nebo něco bylo nejasného ohledně kalkulací, klidně se na nás můžeš obrátit. Jsme spolu na stejné lodi. Ahoj. Ahoj.